Vítám vás u takového doplňkového videa ke zdem, kde si ukážeme nějaké jako věci navíc, co by se vám mohly hodit. Takže první věc je, to je možná jako obecně k Revitu, že když tady máte nějakou kótu, tak můžete ji takhle zamknout. A když pak hejbete s nějakým prvkem, který je k jinému zamknutý, tak se budou takhle hejbat stejně. Tak, další věc je, že když máme takhle klasickou stěnu, tak tady v průřezu si můžeme vybrat, jestli je stěna vertikální, šikmá nebo skosená. Tady tu mám normálně vertikální, tady u té jsem si přepnul, že je šikmá. Můžeme si u ní potom nastavovat, kolik nebo jaký sklon vlastně má. Když dáme třeba 15, jo, tak ta stěna bude hodně šikmá. Když se na ní podíváme ve 3Dčku, tak já vnímám dvě okna. Je to úplně ta stejná rodina okna, akorát má jiný nastavení. Tohle okno je tady defaultně nastaveno, že je tady vertikální. Za to u toho druhého okna jsem nastavil, že je šikmé, takže se drží vlastně té šikmosti té stěny. Tak. Když se podíváme tady na třetí, tak bychom ji chtěli ještě udělat skosenou, což nám tato skladba nedovolí. A je to kvůli tomu, že když se tady podíváme do typu upravit, tak tady nemáme nastavenou žádnou z těch vrstev, že by byla proměna. Tohle, co budeme dělat, tak podobně to funguje třeba i u střech, kde si můžeme nastavit sklony a vlastně mění se nám tloušťka nějaký vrstvy, často té tepelné izolace, a spáduje se potom díky tomu. Takže já jsem si teďka tenhle ten typ té stěny upravil, takže by to teďka mělo fungovat, tak si tady dáme skosený a zkusíme si tady dát třeba jeden. Jo. Tady dáme dva. Tak. No a když se teďka podíváme, jak to vypadá v řezu, jo, tak jediná tato ta vrstva vlastně mění tloušťku. Kdybychom tohleto chtěli nechat nula, jo, tak vidíme, že tato ta vrstva se prostě mění. Ještě je docela zajímavý, když se můžeme tady vytvořit ty okna. Když se na ně podíváme, tak když to okno tady přepneme, tak si dokonce tady u těch oken vybíráme, který z těch dvou sklonů jakoby dodržujou. Tak. No, další věc, kterou jsem možná úplně nezmínil, když vytváříme tu stěnu, tak si můžeme vybrat, kde je umístěná, ale když už je vytvořená, tak to stále můžeme měnit. To je tady čára umístění, takže můžeme vždycky změnit, kam vlastně, nebo na jaký ose, nebo s jakou osou se pracuje. Když to takhle změníme, jo, tak ten úchopový bod je teďka vlastně jinak. Jo. Je to důležitý třeba, kdybyste přecházeli z jedné fáze do druhé a chtěli měnit ty typy stěn třeba z té jakoby jednovrství na dvouvrství, tak si to potom musíte jako změnit, abyste správně vyměnili třeba na to zateplení, aby správně prostě měli to interiérový a exteriérový čáry, aby tam byly správně. Tohle otáčení jsme si ukazovali a potom ještě zbývá věc ohledně zalamování. Když se koukneme tady do vlastnost nebo upravit typ, tak za prvý tady máme zalomení u vložených objektů a zalomení na koncích. Zalomení u vložených objektů znamená, že když tam vložíme takhle okno nebo dveře, tak tady si můžeme nastavit, že se nám to zalomí. Jo? Dáme třeba vnější, dáme použít. Jo, a teďka vidíme, že tady se nám vlastně zalomila ta omítka k tomu oknu. Pak ještě můžeme udělat zalomení na koncích. Dáme OK, jo, takže se nám to zalomí i takhle na konci. Je to dobrý třeba, kdybyste dělali, tady dáme, mám tady nějakou příčku, jo, příčka, která stojí někde uprostřed místnosti a nenapojuje se na žádnou jinou, tak když tady dáte upravit typ a počkat, a tady dáte zalomení na koncích vnější,
jo, tak se vám ta příčka vlastně obalí tou omítkou. No a ještě tam můžete vlastně tadyhle to vyberu, tak upravit typ. A tady si můžeme i nastavovat, co se má zalamovat, jo. Takže když chceme zalamit třeba jenom tu omítku, tak tady u tepelné izolace si to vypneme. Tak, jo, a zalamuje se nám jenom takhle omítka vlastně k tomu oknu. No, pak ještě máme další věci, a to je, když máme takhle nějakou stěnu, tak ona je automaticky takhle připojená k té druhé. Ale někdy to třeba nechceme, jo. Já nevím, kdybychom udělali jiný typ stěny, ten o tom si teda budeme někdy později povídat, ale třeba když si uděláme obvodový plášť takhle, jo, a chtěli bychom k tomu dotáhnout nějakou příčku, ale chtěli bychom tam někdy to jako trošku blbne, tak můžeme to jako odpojit, to připojení. A to se dělá tak, že když tady dáme na. Když tady klikneme na tenhle bodík a klikneme na něj pravým, tak si tady můžeme přepnout, že chceme jakoby zakázat to připojení. Jo? Takže dáme nepovolit připojení a ta stěna teďka není připojená, je tady vlastně volně. Pokud ji chceme zase připojit, tak tady klikneme na povolit připojení a ona se nám takhle připojí. No a asi úplně poslední věc, kterou bych chtěl tady v tom videu ukázat, je úprava rohů, tady toho napojení. To se dělá tady pomocí spoje stěn. A vy si vždycky kliknete na ten, nebo ukážete na ten spoj. A teďka máte tady možnost tenhle ten spoj vlastně měnit. Jo? Za prvý jsou tady tři druhy toho připojení, tupý, pokos a pravouhlé seříznutí. A u všech těch tří, nebo někdy to teda nefunguje, záleží, jak je to zrovna napojený, jak to funguje, tak můžete přeskakovat takhle, jak se to vlastně napojuje. Jo, když dáme pokos, tak tady zrovna žádná jiná možnost není, tady u toho je další možnost. No, a to je asi všechno, co jsem v tomhle videu chtěl říct.